Ahoj, tady Ondra z Freescare.cz. Dnes budu povídat o použitých all-mountain lyžích Armada Invictus. Ty tvoří jakýsi přechod mezi klasickými a freeridovými lyžemi. Armada Invictus nemají twin tip, neboli nemají ohnutou patku lyže. Primárně jsou tedy určeny na sjezdovku nebo do prašanu. Šířka lyží není nějak závratná, mění se podle délky a maximálně dosahuje 89 mm. Díky velkému rohu na špičce, ten je zde opravdu znát, však není problém vytáhnout lyže i mimo sjezdovku. I v dost hlubokém sněhu se nebudete tolik bořit a špička vás bude držet stále nahoře. Rocker pomáhá také na sjezdovce při rychlých přechodech z oblouku do oblouku. Kromě rockerů jsou Armada Invictus nacpané i dalšími technologiemi. Uvnitř se ukrývají například karbonové pláty, kevlar a skluznice byla použita vůbec na nejrychlejší, kterou Armada v současnosti disponuje. Pokud vás normální sjezdovky nebaví a rádi byste vyzkoušeli něco nového, tak Armada Invictus jsou volba přesně pro vás.